So guys, in today's video I will be showing you my box fight highlights. Fortnite. You are already joining Mugetas party. Kdyby nechceš, že odpojím a že dáme prostě, že normálně Battle Royale, nechce se ti střelili v Los Angeles. Aha. Tak som pozeral videa. V jeho BMW i8 a ho prepadli a ho nastrelili. U mě to byly největší roboti třeba. Nebolo. Tak ale asi nie je v poriadku, keď ťa proste len tak random zastrelia na ulici. Tak, Amerika!